Čus, já jsem další videjka a dneska tady další videjko s lovců demonů spočít se Simonem. No, ale čo to jo, jaké čáry máry. Počkej. Nice. nicméně dneska lidi, je konečně ten den, kdy půjdeme teda do nový zase dimenze. Je to tady konečně, dneska půjdeme lidi do Bitwinlandu, takže doufejme, že se nám to dneska podaří, protože přece jenom znáte to, ten vchod do toho Bitwinlandu je trošičku takovej složitější, takže musíme se do toho rychle dneska dát, dneska to nebudeme prodlužovat. Teďko Simon se teda odportoval, já se portu teda na Simona, protože jakmile, no já jsem jakoby přehazoval ty světy jakoby přes počítače, jak se to dával do toho nového počítače a podobně, tak se mi tam ty waypointy vymazaly, což je teda pěkně na prd. Nicméně... A on to bol, keď som sa prvýkrát portoval. O což je to jenom mnou? A je tu, pozri, je tu, a, je tu, tady. Pozri. Nice. Dark druid. Takže dobře, lidi, máme tady takový dlouho druida, kterýho máme teda zabít. Z něho by nám teda mělo něco vypadnout. Hej, z něho má padnout několik, teraz nič nepadlo, konkrétně. Právě, ale něco, co by sme mali dát do tohto altaru. Jo, to by, jak jsme si pánat tím minule tady lámali hlavu, tak pánat, aby jsme tady něco sestavili a tu věc, podle mě, ona by to mělo dát, mám dojem, že jako nějaký seed, nebo cože to? No, to nevím, ha, ale... další tady. Po čem? Ale okay. My bychom... čo? Ty se víš takto teleportovat, to je čo? No. Ale my bychom mohli mať aj viacej týchto altarů, takýchto, ne? A teraz padlo něco. Jo? Jo, mám, hej, talisman piece. Ale těch oltářů tady je víc, no to máš pravdu. No, tak my bychom se mohli rozjet do věcerých, aby jsme to mali čo najrychlejšie. A nebo vždycky jenom, no, ani nemusíme, hele. A asi jo, on bude možno rýchly. Takže, ale jakože musím povedať, že... A, další, nice. A můžeš dát trochu do toho? Zkus to dát. No, tak. A, nice, ok. Tak to asi v pohodě, jenom to tam budeme takhle dávat, prostě počkáme. Jo, tak ještě dva. Ale vůbec to tady dalo i tady na tom, hele, víš to? Hej, hej, tak jsem to zbadal. Nice, že okay. Tam ostal. Pecka. Tak jo, počkáme teda, vlastně musíme nejdřív jít trošičku dál, aby se to spavnilo, podle mě. Protože já jsem byl trošičku dál. A, o, dva, jimon se na nás portnul hned rovnou. Nice. You smart. You smart. Op. A nic tentokrát. A proč já vždycky Mě to vždycky vykopne úplně nahoru. No, dobré. Tak jo, počkáme na dalšího druida. Lidi mezi tím samozřejmě, pokud vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů, jako vždycky, budeme hrozně moc spokojení a koukněte se na Simonův Instagram, dole v popisku videjka, budeme moc rádi budeme. A držte nám palce. Hej, prostě dneska musíme se dostat do Bitwinlandu, jo? Prostě, a další! A už tam máš dalšího. Ne, počkej, už tam běžím. A, on mě vždycky chytne a on mě vždycky vyhodí nahoru, no. Další, ne, padlo. Jo? Počkej, já mám. Myslíš, že mať, hej. Ale to podle mě nějaký talisman, který už máme, takže počkej. Máme ho. Možná, jestli nepotřebujeme jinej. Oh. Tak, když ho máme... Tak počkej, tak teraz tento nám dá ten další, podrej. Ale jdeš. Nic. Jej, a počkej, ne, my, a ne, vlastně, ten, hej, ten už máme. No asi bojeme, jestli náhodou třeba nám to nedalo nějakou, vidíš tam máme tam ještě nějakou kostičku a nějakou ještě no, jednu věc, no. Takže uvidíme, a ne, jestli... Ono možno, že aj ty isté, protože ono se tam prehazuje. Hej, ono se tam prehazuje, možná, že aj ty isté. Já si jenom pár říkám, že to náhodou neznamená to, že prostě to můžeš dát na různý místa, no. Tak to zjistíme. Další. A, pus mě! Pohodě, to je dobré, že jedného zhytí a druhýho zatím může hitovat. Seedy jsem akorát tak maximálně dostal, hrozný, no. Tak to nám je celkem ničemu. No, tak prostě musíme počkat. Keby jsme možno nezničili ten talisman, ten predtým. No. Ale ten altar. A nebyl to tady ten altar? Já jsem si myslel, že to bylo na tomto místě, on to byl asi jinde, viď? Ne, já mám asi ještě jeden označený. Aha, mojich tady je víc, samozřejmě, no, takže. Zabo, za tebou! Ne. A? Knížka. Spellbook, ale padl aj talisman. Já tam idem hodit zatím. Počkej, kde? Nevím, ho nevidím. Můj neviditelný! Ježiš, to bude ťažké s tebou. Tak čomu? Je tam. Pozor. A? To je někde? What the fuck? Poslední věc. Nice. Tak schválně, jo? Hele. Počkej, a my už to tam... Ne, hen to máme a ještě jednu. No fakt, že potřebujeme ještě tu tyčku, takže musíme ho zabíjet do té doby, než budeme mít tu tyčku. A, počkej, možno? Něco padlo? Taková kostička.
No padlo toto zase, to už máme. To kos ještě nemáme, no. Já mám taky Swamp Talisman Peace, ale to prostě už tam taky máme, no. Takže už iba tu kost a bude to. Uvidíme. Jinak by the way, lidi, udělali jsme si zase další nějaký věci. Tady jsme si v pozadí videjka vyrobili jsme nějaký taky zase ty pety. Já jsem si tady vyrobil Pac-mana, který automaticky jí, což je pecka, protože já v podstatě tím pádem nemusím skoro jako vůbec jíst. Já koukám, že ty tam už bojuješ s dalším. Jo, mám tu kost. Máš? Hej, viděl jsem ji. Super, super, super. Tak rovnou tam do toho strč a uvidíme, co se bude dít. Pozor, za náma je creeper. Pozor. Jo, pohraj. O. Počkej, nehovor mi, že teda se to týmto celé prerušilo. Ale sradní je. A počkej, pozor, ono to bliká na bělo. Jo, vás to spojuje. Hele, nahoře. Jo, a teď to můžeme vybrat. Hej, Swamp Talisman. Quest complete. Nice, basic guide to survival. Ok, takže ukažte mi to, co s tím můžeme teda dělat. Quest between land, tady máme vlastně between jo, land. A toto můžeme teda... Tohoto will turn into rotten food and dain... Ok, a počkej, a toto nemůže být jakože už ten samotný portál, jakože k tomu stromu? Ne, tohoto má být právě jakože, my si můžeme právě udělat strom a ten samotný strom je portál. Simon, aha, je tak. Hele, portneme se domů. Já osobně teda nevím, jestli... Já si můžu portnout teda na mojí smrt, tady koukám teda aspoň. Já můžu se portnout na mě, já jsem už tu. Tady, hele, teleport, šup, teleportnul jsem se na svojí... Ježiš, tam máme zase indiány. To mě zajímá, Simone. Neupdatenuli náhodou to, že když budeme mít tu masku, můžeme si spawnovat naše... Vlastně ale nám to nefungovalo předtím, počkej, kde je ta maska? Právě. Ona tu někde musí být. Na 100% tady někde bude, třeba to bude fungovat. Tak většina masek je tu. Nevidím, dej, taky máme nějaký masky, možná jestli ji nemám náhodou tady dole. Můžeš pozrieť, ještě možná můžeme tu jednu. Ne. Hele, nemám. Takže ne, tak na budoucí na to pozrieme, ať to nezdržujeme. Potom se na to někdy koukneme. Hele, mám tady teda ten Swamp Talisman, schválně to zkusíme, jo? Kam bychom to když tak placenuli? Tak tuto máme všetky portály, tak nejde tuto, jako podobně. No, například. Tak já hlavně nevím, jak to máme sakra udělat, jo, takže... celkem rip. No ty jsi to ten Between Land tutorialista. A jaký tutorialista? Já jsem to hrál jednou a dělal to citron. Takže, no, to bude ještě zajímavé. Dobře, Simon, tak jdeme to zkusit. Prej to máme teda hodit na sapling, takže... Uvidíme, jestli to bude fungovat. There is not enough space for the portal. No, já jsem to myslel, já jsem ti hovoril, že ono to asi bude třeba trošku více města. Takže, počkej, a ty to jen tak vyřešíš, OK? Já to vyřeším posluvám. Jo, počkej, kam si dal ten sapling? No, ten mám tu, tento olivový, pozri. OK, tak já nevím, kam to placení. Myslíš, že to bude dost města? Tak dej to sem, třeba dej to sem, hej. Myslíš, že sem, hej? OK, no, zkus. Not enough space. Ne, ale si myslím, že kvůli tomu to hore. Jo. Počkej, tak to děláme jednoduše. Tady je ještě jeden blok. On by to měl automaticky se celý zničit, jo. Hej, no, skoro. Dobré, já si automaticky zničím tento strom. Hop, to bude velice rychle. Automaticky zničit. Dobře, tohleto ještě. Opa. Jde to pryč. Je to v pohodě. Vianoce skončili, toto může jít pryč. Taky pravda, no, skončili, no. To už my nepotřebujeme. Hop, budoucí rok. Budoucí rok. Ale tak já to schválně zkusím, jo. Schválně. No, zkus. To povím. Jo! Nice! Je to tady! OK. Máme to, mám tady strom do Between Landu. Ale těsně, protože ono jakože tomu celkem zavadzalo, i tento strom. Ty krásu, hej, a on je fakt velký. Já vím, jako viděl jsem ho už jednou, ale... No. OK, hele, jednoduše, já tady vyházím nějaký věci, které teda nepotřebujeme. Třeba tohoto obsidian, tyhle ty věci. Hele, chance cube. No, zkusíme ještě, jo? Já tak já mám těžší, hele? Já mám ještě jednu. Ajajaj, proč jsi dal tak blízko? Tak to chance cube. Víš, proč tam jsou sedíčka? Já vím, Valentín. Ano, za chvilku. Takhle, my teď, když to točíme, tak za chvilku by měl být Valentín. Momentálně máme 8. No a tak tam máme sedíčka, tak svále to, jestli když to bude něco zamilované.
Jako vážně, mi to odebralo všechny srdíčka. Vidím. To si děláš tak... srandu? Počkej, jeden trošku jako rozumnější, jeden trošku až sem. A je to pěkně nechutný, ale doma mi tady bouchá srdce. A, tak já mám XPčka. To si děláš srandu, ne? Ne. Já mám XPčka prostě. Dobře, no. Tak. Hele, tak já si vezmu Pac-mana. On se najedl za mě. Dobré, tak jo, já si myslím, že se můžeme vrhnout do toho, půjdeme teda dobit Vinlandu a jdeme na to. Woo! Já jsem ještě samozřejmě... jako, ty bys měl jít prvý, hej. Jo, ty kráso, no teď se to bude hodně ještě jako renderovat, takže očekávejte možná, že budou nějaký lagy, ale jelikož to točím na novém počítači, tak si spíš myslím, že možná by ani nemuseli vejít. No ale oni fakt nejsou. Ty už jsem hlavu, ježiš, to čili za portál hnusný. To je, ale to jak se potočilo. WTF? To je pěkně, počkej, to je pěkně nechutný zvuk, co mi to tu dává zatím. Počkej, že toolback. A tady mám foodback, počkej. Víš, co je zajímavý? Okay, tak jsem všechno no. Jídlo, co jsem měl v inventáři a prošlo to... Ježiši, ano. Tak ono tam se to... udělalo jako rotten. Ano, tam to bylo písané, na to jsem zabudl trošku. Doha, jen, takže tady můžeme rovnou vyhodit, no, ale... Já si to nechám radšej. No, jako můžeme to sníst, viď? No, tak asi hej. OK, jsme teda v Betweenlandu, pokud nevíte, co to je teda za biom, nebo za svět. Tak je to fakt jako dost temný svět a... Počuvaj, Maty, toto čo je? Jsou tady zombíci, ano. Swamp Hack. Takovýhle a dost silný zombíci. No vidím, že celkom nepříjemný je takto začátku. Musíme si prostě tady toto? Najít nějaký zbraně, které prostě na ně budou fungovat. Tak já mám celkom silné na něho. Já jako taky jo, ne že ne. No, musíš postupně klikat, nezabudaj, že si jaké verzi. Nice. Lebo ty jak klikáš stále, tak tomu toto ne... No, ale toto je čo? Hele, počkej, co je to ta houba, dělá to něco? Flattered mushroom a dávám to hábka, nice, počkej, tak to vezmem. To můžeme jíst? A je jich tu celkom dost. Nice, tu jich je dost, pozri, tak to bereme. Když teda jako nám mě to ukazuje, že to je rotten teda no, nechci nic říkat jo. Co je tady ta houba? Blackhead mushroom, to nic nedělá, dobře. Wow. Osobně musím říct, že to vypadá daleko líp, než předtím, když jsem tady byl s citronem. Protože to je lepší grafika na tom je. Ale tam nám něco z toho svítí, takže můžeme to zabít a možná z toho něco bude. Počkejte si zdohen toho tu. Simon? To tu, kým zabijeme, tak to bude věčnost. No, nějaký držen tomu... Co to je? Vete, co to je? To budeme zabíjet věčnost toto. No, teď se toho nezbavíme, no. No, tak pojďme tomu utěc. Kámo, kde to je? Já tomu uberám po HPčku, pojď dělej, kaž já to. Dobře, jdeme radši pryč. Difficulty 67, Simon. Ano, já jsem vím, že to náročné. Do hajzlu. Tak rychlo to utíkaj. Dobrý, já jsem právě zapadnul do bažiny, víš? Ty, ale to tu jak vyzerá? Mně se hrozně, on vás to furt následuje, by the way, jo? To je pohodě. A hned tam je další, ale... A pozor, do vody nechoď! Prečo? Na pránále od tebe. Krokodýl a nějaká světelkující ryba. Vidíš to? What? Jo? Jako, to že voda je tady hodně nebezpečná. No dobré, ale jak je fakt jako hodně. Ty jsi nebezpečný? Nebo co? No jasné. Aha. Pozri. Hele, možná bychom se mohli kouknout, když tady tam zadám zavináč Between Land. Tak co bychom si mohli vytvořit v Betweenlandu na začátek? Mohli bychom si vytvořit nějaký meče, které jsou třeba lepší tady jakoby? No, to by si asi mohli. Tady koukám, že Wraith's Bane, nebo jo, ten Shockwave Sword, my ho tady potom vlastně v podstatě máme, ten je dobrý, protože ten je zároveň i potřeba na to, na jednoho bose tady, ale toho si budeme muset potom, to si určitě potom budeme muset udělat, no. To je z nějakých shardů, nebo já už říkám, ani nevím, z čeho to je. Tady nějaký, ne, to je animátor. No, to ještě bude hodně zajímavý. Kouknu se do questu. Co a jak? No, máme teda, jo, new tools, máme si vytvořit tři věci. Máme si vytvořit meč, máme si vytvořit krumpáč a sekeru. Z Weed Voodoo. Koho jsi zabil? To, co nás prenasledovalo. Aha, ok, super. Dobře, hej, tak já tady nasekám Weed Wood.
Jo, zatiaľ sekaj. Dobrý. Máme nějakej, možná bychom si měli vytvořit i z toho ten, nějaký krafťák, možná, jo, je to nějaký speciální krafťák. Ale to je jako celkom aj pomalý kopu věci, je všetko jako, že také. Celkom... Jo, je to takový prostě takový podivný svět všeho možného. Dobre, tak to meč, můžeš vyrobit zatiaľ. Meč mám, ten je, má attack damage 4 a já mám takovej dojem, že oni tady právě tyhle ty věci, co ty si vytvoříš tady, tak má jakoby větší účinnost na ty moby, než kdyby si používal ty věci, co máš prostě jako z domova. Mám takový dojem. Až na to, že já mám taký dojem, že hento, čo jsme si zobrali to jedlo, tak je to úplně zbytočné. No jako je no. No je to kompletně zbytočné. Si budem muset tady něco najít na 100%, tady bude něco jako jiného, já už teďka vůbec sám nevím, co tady jako je. Dobre, čo mám vyrobiť, alebo ako čo mám teraz porobiť, mi povedz. Ja som teďko tady udial si meč, jestli chceš, môžu ti ho udiať taky. Tak ja mám tiež pár logov už. OK. Tak ja udiam ešte ten krumpáč, ten bych si taky tady takhle asi udial. Takže to si taky udělej. Pecka, udělej si meč, asi udiam ty torčky a ešte si udiam lopatku, tu taky máme, myslím, že udiať. Sekeru musíme. Jo? Sekeru? Hej. Tak ja udiam sekeru. Šup, mám taký sekir, nice. Pecka. Takže quest máme hotový. Jo, máme to hotový. A co teraz? Co tu máme také? Ball of Sap. Weedwood Bow. Potom tady máme Weedwood Rowboat. Proč máme dělat sakra nějakou podělanou lodičku, to fakt nevím. Ball Dual of Sap, to je prosím tě... Ježišmarja, mám takový dojem, že to je bláto? Nej to bláto? Neviem, ale mohli si mi povedať ten pickaxe. Pickaxe? Chceš ho počiť? No jasne. Som kúkam, tady ball of sap. Abo ja si vyrobím, ne, tak. Tady máš ball of sap. Ukáž mi, co to je? Tyjo, hej, ja vôbec neviem, jak to vytvořit. Tady to teda akože není nikde. Je to neviem ani ja toto, ale viem. A nie, ale mám celkom rýchly krumpač. Ten, co si vytvořil, ten první? No, ne, ten můj normální, čo mám z normálního světa, je celkom rýchly. Jo, takhle, OK. Já mám takový dojem, že v noci to tady není moc bezpečný, hej? Tak já se zakopávám dolů. No, bejt tebou to nedělám, dole je to ještě nebezpečnější. Ale to je moje jaskynka, ta už je moje privlastněná. Ale aspoň vyrobíme další, splníme další quest, já tu aspoň jsem nakopal toto. Dobře, ale nepotřeboval jsem teda slyšet, že má tvoje jaskynka je bezpečnější. Ale, čuvaj ma. OK, hele, co tady teda máme teda, ty jsi udělal teda tu sulfurovou furnensku, ta teda jede no. Na sulfur, co tak teda vím. Tak to dávalo smysl asi, no. A teďko máme teda udělat teda ty bone věci, to je z těch zombíků. A, nice, tak počkej, já jsem získal... Z těch zombonů, no. Já jsem z toho zombíka získal, už mám 4 věci. Jo? Co jsi to stal? Hej, no veď tak 4 tě kosti, hej. Jo, já nedu Weedwood Shovel, to dám do hajzlu. Co z toho máme vyrobit? Meč a krumpáč, pokud se nemýlím. Jež, tak zostalo mi iba na meč. Nemáš ještě náhodou jeden ten ony? Já právě nemám vůbec žádný tyhle ty... Tady mám dva meč. No, tak já bych mu ještěl zavadí. Kolik on má damage, meč? Meč má damage, no iba 5 vraj. Jo, já to koukám. 15% attack damage, to si vezmu, možná bude lepší. No, to je ten, co mám já, ten dřevinej, tak má 3,98, takže... jako je to lepší. Jo, počkej, dáme si tady, já jsem jakoby spadnul, dáme si tam waypoint, ne? Tam, hlavně, to měl bychom si dát waypoint tam, kde máme ten portál, to jsme nedali. Já mám, pohodíš. Fíha, dobrý, tak počkej, já si dám portál asi sem, tady si udělám menší základnu, ne? Můžeme aj tu, asi, já si to bude nerozumější, ale já hledám toho bolakého zombíka, nech máme splněnou aj hentu další čas. Základna, safe, pecka. Tak a ukážte mi mapu, jak vypadá ty kráso. Máme to tady celkem docela velký, abych se přiznal. Wow, no, máme to tady jako rozhodně co všechno prohledávat, no. Já mám taky pocit, že my jsme přišli s trošku lepšími věcami, jakože sem, aj tak, že OK, sice to neuberají tolko, ale tak jako tak, že uberají celkom dost na to, že kde jsme. Hmm,
To jo, no, počkej, health container, nedává to něco? Nedává to, ještě budu potřebovat asi víc, no nevadí. Dobře, tak já nevím, co budeme teda prohledávat, nebo jestli možná počkáme na den, že tady teda vůbec nic nevidím. Možná vím, kam bychom mohli, pod za mnou. To má být čo, preboha. Pojď, byla nějaká obrovská hnusná žaba. Pojď za mnou. Jinak napadlo, že bychom možná mohli jít tímhle tím směrem, protože a jelikož tady je to trošičku takový, vím, že jakože jsem to tady znal trošku. Jsou jaký bažiny tady teď tím tím směrem. To vyzerá trošku nether. Padni. Nech mě bejt. Bych nejradši šel jako dál, že jo, jenže on mi to nechce pustit, protože tady zase bláto, že jo, to je hrozný. Nemůžeš ani vyskočit na tom. No to je pěkně nechutné, proč jsi zvolil takovou tu zrovna trasu? No, bo to jinak nejde, oni to jsou kostlivci, boha! Dobrý, ale musím říct, že tím mečem, no, oni to jsou hlavy kostlivců právě ve slimu. Aha. Tak já jsem to vyřešil trošku jinak. A musím říct, že ten meč je daleko lepší než před tím, co jsme měli. Hele, co to je, co jsem získal? Sludge ball! Kde to mě jde? Někdo? On je neviditelný. Aha, neviditelný. Podrý, jestli to postavím parkour, je to jedno. Do hajzlu. Co po mně jde? Nevím, potom pojď pomám parkoury. Čo je? Tak počúvaj, to čo je za Slendermana. Dobrý, je to mrtvý. To čo je za Slendermana toto? Jo, vidím ho. No. On jde taky po mně. Jmenuje se White a mám dojem, že z něho jsou nějaký věci, které potřebujeme potom. A, tak proto zabijám asi. O, a toto, to čo teraz pravil? To čo má být, hej, počúvaj. Co udělal? On je vo mně? Jo, myslím, že jo. To čo má být toto? Já už taky mám skoro zabitýho, jo, jeďko ve mně. Taky. Musíš prostě hitovat dál. On prostě si doletěl z nevím jaké dělky až ku mně. To je hitu, prostě na féra. Hele, fakt ti řeknu, že teda ty dřevěný meče, ten dřevěný meč, co jsme si teda udělali, je podle mě daleko lepší. Jo, já jsem ho dal. Fakt je dobrý. Já bych nejradši se fakt jako někam dostal, ale bohužel teda nemůžu se nikam dostávat, to je fakt jako na prd. My si budeme muset potřebovat, bo uděláme si jasně nějaký teda věci, nebo nějaký bloky, po kterých můžeme chodit tady, nebo já nevím, jak to udělat. No já to robím z tohto, z toho dirtu, když si všimneš. A po tomto dirtě můžeš dokonce i chodit, počkej, po tomto už jsme. Hop. Jo, vidím to, počkej, tak já si položím ten. Plank. Ale já to normálně chodím po svém dirtě takom. To je ten plank, jak je zbytečný, když jsem ho takhle tady položil. OK. Hele, tamhle před námi, já tamhle vidím, že tam jsou jako nějaký, jako jak to říct, takový kořeny. Tamhle nahoře dokonce něco lítá, vtf. Já něco jen tam vidím, těž. Ježiš, toto čo z má být. Já už jasně mám, ale hunger. Moje pořka? Čo má být toto, počkej. Co tam máš? Electrified small sludge něco, nevím, počkej, toto není dobré, pojď mi pomoct, rychle mi pomoct, to není dobré. Já se musím najíst, já se jinak k tobě nedostanu. Rychle, jabko, pecka, protože on se to změnil hned, takže to je super, tak já to aspoň s ním. Je mi to úplně jedno. Mám to není poison. Ajajaj, tak toto je velmi zlé. Tak se portni na mě. Počkej, ještě mám 40 HP, pohodě. Ještě o 40 HP. No to už je polovica preč. Já to chápu, ale to je super, ne? No, nevím, podle toho, čo jde po mně teraz. Jsem tady na pomoc. Ono to je víc, on přišel zase něco dalšího. No, nie, ono jich to bylo tak 7, to teraz. Tě mě dochází za chvilku sword, hej? Čo sword, už mám 20 HP. Ještě, pojď sem, další, no, šup! Počívajte, kolik jich tady ještě je? Vypadni! Nevím, že vidím. Mně se zničil meč. Ale já tím normálním swordem fakt dávám jeden hit, to je pěkně na prd. Ok, já určitě zomrem. No, já jsem určitě mrtvý. Do hajzlu. No, opět já mám. Tak já budu asi sekat sekerou, to ještě lepší, ne? Nula.
Simon umřel! Proč tady nemůžem prostě chodit po něčem normálním, boha? Úžasné. Okej. Tam to vidíme. Aha, dobře. Čiže počkej, já tu nevydržím ani chvíli, já mám 20 HP hned. Do hajzlu. Já mám 27 HP, jo, a já ne, no já nemám prostě hunger nic, takže já umírám ještě na hunger. No já vidím, že jsi dobrá, no. Hele, podělanou sekerou já dávám 7 damage, jo, jo. Která mi teďko možná se zničila, ne. Proč těm malým dávám prostě mít, ha, počkej, fajn. Tp Simon, čau. Já jsem tu hned. Aha, já myslím, že jsi na tom spavnu. Nie, a já tam mám věci. Já mám všetky věci tu. A ty se na mě portal s tím všetkým, co tu išlo po tebe. No, úžasné. Ještě jednou, ne. Úžasné. Já jsem myslel, že bych se aspoň portnul tebe na spamnu, když budeš, no nevadí, no. Ne, všichni na spamně, no. Bože, no tak co sakra tohle to bylo, to fakt teda vůbec nevím. Tak to to wow. To teda byl halus. No, uděláme to lidi asi jednoduše. Já si myslím, že tady to asi na 100% ukončíme. Nevím, kde mám dát, jako Simon je tamhle. Tady to a asi to na 100% to ukončíme. My si nějak sebereme věci. A budeme asi tyjo potom pokračovat někdy příště. Po mně tu utočí prostě stromy. Pozri. No po mně tady prostě utočí taky něco, já nevím co to sakra je, něco... Je něco... prostě po mně utočí stromy. What the fuck? Stromy jo. No to jsou nějaké esencie, to čo je, vyspy. No bude to hodně zajímavé, vím že to je jako hodně hororový biom, takže jednoduše to řeknu. No spirit tree. Wow. Pojďte, to ještě, no pozri, pozri, aha! Tu no, tak to co? Normálně konáre spod zemi jdu. No právě, že jo? Něco pod zemí. Normálně spod zemi konáre tu jdu na těba, spod těba všade. Pozri, wow. Teraz! A jo? A zas. Wow. To je kámo, to, já ti řeknu dobré něco podle mě tady s tím spirit tree, něco s tím stromem. To určitě. Simon, já tě mám bugnutý, jo. Hele, tohoto bude hodně zajímavý, protože tohoto osobně ani vůbec nevím, že jsme měli třeba... Tohoto jsme podle mě neměli s citronem tehdy. Toto je pěkně těžké. Co si to dostaneš? Wisp nějakej? No to není nic, to není nic, to si asi nemám, to teraz pojď po tebe. Proč budeš no, Wispy? Můžeš to takhle aktivovat? No já jsem to jsou také světělka, Wispy. WTF? To je hodně zajímavé. Jo jasně, my musíme potom zabít ty small spirit tree facey. Aha. Takže musíme potom zabít celý tady strom asi. Wow. To je super, těším se, já nemám ani věci. No, ne asi, to bude ještě hodně zajímavý. Ale lidi, já už to nebudu prodlužovat, doufám, že vám videjko líbilo, pokud to like, uvidíme se někdy příště, když mám za sebou ty kořeny, uvidíme se příště někdy u dalšího dílu a jo, mějte se, čus. Čau.